Nazdár. Já dneska nevím, jakým způsobem bych to video měl uvést, tak začnu takým příkladem. Představte si situaci, že já jedu na závody a potřebuji vážit 90 kg. Já mívám normálně obyčejně 92 kg a prostě je tam dvoukilová, jsou tam 2 kg navíc, které prostě potřebuji stáhnout. A já mám možnost ty 2 kg nějakým způsobem odvodnit. Na tom právě teďka dělám. A chtěl bych se nějakým způsobem podělit, jak to vypadá, a zároveň bych to chtěl všechno spojit. Já nechci, aby jednou přišly prostě nějaké závody a já najednou z ničeho nic musel zkoušet první odvodnění v životě. Takže teďka si to vyzkouším tam nějak, nebo teďka už to zkouším nějakým způsobem na nečisto. A dneska už je vlastně v podstatě závěr, máme asi 12 hodin a mě za jednu hodinu, říkal jsem si, že v jednu se budu vážit, čekal vlastně to vážení, kdybych měl mít do 90 kg. Takže dneska už nepiju od rána, včera jsem se naposledy párkrát napil, pak vám to představím blíže, asi jak budu doma. Já právě jdu teďka k našim, protože chci to co nejvíc simulovat k tomu, jak by to vypadalo, kdyby to bylo na závodech. Na závodech bych se asi těžko zvážil někde pohodlně tam na hotelu a řekl jim tu váhu, takže si dělám takovou procházku, ještě odplivávám poslední sliny a vlastně zvážím se takhle u našich a uvidíme, jestli se to povedlo. Vůbec nemám přehled, kolik tak mám, mívám normálně klasicky 92 kg a myslím, že by to tam mohlo být. Když to tam nebude, tak ještě vymyslíme, co by se mohlo dál udělat. To vážení mě čeká tak za tu hodinku, takže myslím, že to nějakým způsobem stihnu. Jak budu doma, tak se ozvu a řeknu vám třeba, jak jsem to dělal, a ještě jednou třeba řeknu, proč jsem to dělal, ať mě nemáte za nějakýho blázna. Takže jo, takže se zatím mějte a se ozvu. Dobře, tak jsem došel a nevyšlo to tak, jak jsem si představoval, což vůbec nevadí. Já jsem rád, že to nevyšlo, protože se může stát klidně na závodech a to musíte nějakým způsobem řešit. Mám 90,8, takže potřebuji zhodit ještě 800 gramů. Mám tři možnosti, buď počkám, protože si myslím, že ono to ještě může odtýct, jenomže na tom vážení nemůžete čekat. Já jsem si řekl, že se budu vážit v jednu a v jednu se musím zvážit tedy a potřebuji do té doby mít 90 rovných. Takže tohle nepřipadá v úvahu. Druhá možnost je jít dělat kardio, hodně se oblíct, hodně se spotit. A nebo třetí možnost jít do vany, nasaunovat se, vodu ze soli a stáhnout těch 800 gramů takým způsobem. A zvolím teda to saunování a uvidíme, jak to dopadne. Takže asi dodat první kolo a uvidíme. Myslím, že do té hoďky bych to měl stáhnout, že by to neměl být problém. Můžete vidět, že se to povedlo. Trvalo to asi hodinku, musel jsem mít vanu teda bez soli, nasaunoval jsem to bez soli a ono to trošku trvalo díl. Myslím, že kdybych měl tu schod, tak by to bylo trošku rychlejší. A teďka to půjdu asi nějakým způsobem dojíst. Tady můžete vidět, jak vypadám při 90 kg. Teď jak to budu dojídat, tak pak můžeme udělat srovnávačku večer, jak budu vypadat třeba při 93 zalitej. Každopádně tohle je taky zalitý, já potom vysvětlím, proč jsem to dělal a co mě zítra čeká. Nic, my to jdeme nacukrovat. A pak my? Tak já. Tak jste to viděli. Nakonec se to povedlo stáhnout na těch 90 kg. Dneska už je druhý den. A teď bych vám chtěl říct ten důvod, proč jsem to vlastně dělal. Dělal jsem to teda zaprvé proto, abych si mohl vyzkoušet, jak by to vypadalo před těma závodama. Jenomže k čemu by mi to bylo, kdybych si to vyzkoušel, jenom věděl, že to umím zhodit. Ale nevěděl bych, jestli mi teda zůstala nějaká síla. Takže v tom případě mým takovým dlouhodobým snem je potáhnout trojnásobek váhy. V tomto případě by to bylo těch 270 kg, který se dneska pokusím zatáhnout. Mělo by to být tak za 5 hodinek. Takže sám jsem na to zvědavý, jestli se to povede.
Co se týče toho samotného odvodnění, tak možná bych to mohl pro příště udělat určitě jinak, šel jsem na to dost šetrně. Protože když si vemu, jak to dělají kulturisti, oni dokážou odvodnit 5, 8, 10 litrů vody v pohodě. Já jsem měl problém odvodnit 2 až 3 litry, což je docela bída, ale šel jsem na to úplně jinak. Oni odvodňují v podstatě 6 dní, když počítám ten poslední den, kdy oni jdou na to pódium. Já jsem odvodňoval 4 dny, s tím, že to bylo hrozně šetrný. Já jsem ty první dva dny nedělal v podstatě žádnou změnu, že jsem pil jenom o něco víc a to jsem ani nepřeháněl, normálně klasicky vypiju 5 litrů, teď jsem vypil 7 až 8. Po těch dvou dnech jsem akorát stáhnul sacharidy na 150 gramů, což není taky žádný rozdíl oproti tomu, že běžně dávám 300 až 400. Tu energii z těch sacharidů, který jsem stáhl, jsem samozřejmě dohnal energii z tuku, což by nemělo vadit, ale pil jsem docela dost, vypil jsem řekněme 2,5 litru, ale ten poslední den jsem vlastně vůbec nepil, tak jsem jenom čekal, kolik to odteče, neoteklo toho moc, takže proto jsem musel do té vany. Což ale nevadí, prostě to se může stát na závodech, musíte to vždycky potom nějakým způsobem vyřešit, takže jsem rád, že nakonec to nějakým způsobem povedlo. Tak, dneska teda půjdu tahat. Zjistil jsem, teďka před chvílou mi Facebook hodil informaci, že jsou to 4 roky, co jsme se skamarádili jakože s Jirkou Kadlčíkem na Facebooku. My jsme se myslím znali díl, ale si pamatuju ten den, kdy jsme se stali kamarádi na Facebooku, on si mě totiž přidal a já vím, že on neměl s kým trénovat a věděl, že jsem byl už takový blázen do cvičení, tak napsal mě, jestli s ním nechci jít zatrénovat. On byl tenkrát v Přerově, on tady ještě bydlel, tak napsal mě, jestli bych si s ním nešel zatrénovat. Já jsem měl s klukama domluvený, teda myslím, že budeme hrát poker nebo něco takového. A nakonec jsem samozřejmě řekl, že s ním půjdu trénovat. No a zrovna v ten den, tady před 4 roky, si myslím, že jsme určitě tahali mrtvoli, protože on nic jiného neumí, se mi tak zdá v poslední době. Takže jsme zatáhali mrtvoli a nevím, kolik jsem potáhl, nevím. Každopádně si myslím, že po 4 letech bych ten trojnásobek té tělesné hmotnosti mohl dát, těch 270 kg. Uvidíme. Sám jsem na to zvědavý a budu strašně rád, když to vyjde. Teďka jsem na procházce. Ještě se projdu, tak nějak zkoncentruju a víc už toho dneska asi neřeknu, protože už se fakt budu soustředit na ten výkon, protože to hrozně chci to hrozně potáhnout a je to fakt můj dlouhodobý sen a když se to povede, tak za to budu strašně rád a já věřím, že se to povede, tak to sledujte, za chvíli to uvidíte. No a dobrý, já už jdu asi domů, protože mě bolí za prvé ruka a už jsem trošku zmrzlej, takže zatím. Já bych tady chtěl ještě vsunout jednu věc, na kterou jsem možná zapomněl. Když se tak bavíme o tom odvodnění, já jsem řekl, že lidi dokážou odvodnit klidně i 10 kg nějakým způsobem. A dá se to klidně i nějakým tím saunováním. Možná je to přehnané 10 kg. Tak jednou jsem právě se o tom zmínil před slečnou a ta mě řekla, že to je bomba, že to udělá před plesem. Takže jako to určitě, prostě to vás takým způsobem zničí, vytáhne to všechny minerály z těla, jste úplně, když to řeknu, tak jste úplně na sračky prostě. Já jsem pomalu z té vany nemohl ani vylist, pochybuji, že dojdeš na nějaký ples a kdybys tam ještě pila, tak si odpalíš úplně ledvě. Takže to vůbec, tohle funguje prostě, tohle se dělá jenom u sportovců, kteří se potřebují vlíct do váhovky. Já jsem se teďka do váhovky nepotřeboval vlízt, ale pro sebe jsem chtěl vědět, jestli to půjde. Takže normálně ne, že někoho napadne, prostě, že půjde si dát saunu, aby vypadal třeba v šatech dobře. Mluvím teda k holkám hlavně, protože takhle to fakt nefunguje. Fungovalo by to, ale vám říkám, že na ten ples byste ani nedošli. Takže ne, že to někoho napadne, jo? Thank you.
Kromě, pojď. Už jí máš, pojď. Pojď, pojď, musíš, musíš, máš jí, máš jí, nepouštěj jí, máš jí. Tak máme po tréninku. Viděli jste, jak to dopadlo, spíš to nedopadlo. Neříkám, že mě to naštve, mrzí mě to strašně moc, já jsem si tak věřil. Věřil jsem, že to tam prostě bude, ale nebylo to 100% výhra. Prostě rozptilovalo mě docela dost ta kamera, protože to bylo taky hrozně strojený. Mě se nejvíc právě zvedá, když přijdu na trénink a nejmín to čekám, a tak najednou najdu v sobě nějakou sílu. Jsem si jistý každým pokusem. Dneska to 100% jistota prostě nebyla. Asi kvůli tomu to prostě nevyšlo. Každopádně si myslím, že 270 kg je pro mě docela velký sousto, protože moje maximálka je 265 a to při váze 97 kg. Teďka jsem měl v podstatě o 5-6 kg míň a i na 270 potom, co zhazujete 6 kg, vlastně zvedat maximálku, to je prostě něco, co se jako obvykle nedělá, ale hrozně jsem si věřil, chtěl jsem to zkusit, prostě to nevyšlo, prostě to se může stát vždycky. Možná to budu zkoušet ještě 10krát, než to vyjde, možná 100krát. A vždycky to musíte zkoušet a hlavně nikdy to nevzda, prostě takhle to je. A já věřím, že to tam padne. V roce 2017 si myslím, že tam bude aj něco víc ještě určitě. Každopádně, co mě docela dost překvapilo, že jsem dojel ty mrtvoly, seděl jsem tam takový zklamaný, ale pak jsem říkal, že si dám teda benče. Benče jsem poslední době skoro vůbec nejezdil, naposledy jsem jel těžký bench, řekněme, tyjo, 2-3 měsíce zpátky. To jsem benchoval ještě s těma 97 kg. A myslel jsem, že třeba zvednu 130, maximálně 140 kg. A mně se povedlo právě 150, což si myslím, že je docela dobrý výkon u mě, protože moje osoba při těch 97 kg je 157 kg, takže já si myslím, že je docela dobrý. A tohle mě docela dost překvapilo, takže tady vám to pustím. Nedopadlo teda podle představ. V podstatě nevyšlo nic, nevyšlo mi odvodnění na poprvé, což jsem stál, což se nakonec povedlo. A nevyšlo mi ani těch 270 kg, což mě mrzí asi nejvíc. Ale co se dá dělat, ono to tam padne. Já bych chtěl pro dnešek poděkovat všem, co tam se mnou byli, moji vendulce, děkuji Daveovi, děkuji Marovi a děkuji Honzovi, protože jsou to prostě lidi, kteří při mě stojou a já jsem strašně rád za to, že je mám. Tak a poslední vstupka na závěr, budou Vánoce. Já vám všem chci popřát šťastné a veselé. Prožijte vánoční svátky poklidně s rodinama, s lidmi, který máte rádi. A hlavně vstupte správnou nohou do toho roku 2017. Plňte si v něm své sny, jděte si za nimi, nenechte se ničím odrazovat a ať jste hlavně šťastní.